Rozhodně to na to. Tank happy už. Co? Já mám kepy tady, vole! Kterého máme, jo, ale... Vyhylovat, prosím, a Bravo! Jeď! A jdem! Jau! Dobrý, hele, Ren není ta cesta. Jak to, že tě nevzal? Uj, co tady baka? Ty vole, to bylo huge! To je nebyl. Reverse the time! Feasting tonight. Triple kill. Dej kvečko. Ale používám. A nedotýkej se ho, jen jako probudíš. Hello, moto. Ne. Oh. Teď jsem vylezl doslova. V dnešní epizodě Atlasu smažáků pozorujeme na chladném betonu dva vzácné noční poutníky, kteří konečně nalezli odpočinek. První exemplář, všimněme si jeho pozoruhodné flexibility, zaujal obranou pozici, která připomíná zkušeného akrobata nebo převrácenou zahradní židli. Nohy složené za hlavou mohou naznačovat hluboký spánek nebo silnou reakci na pářící rituály. Vedle něj leží druhý jedinec, plně roztažený přes okolní terén. Tato poloha signalizuje naprostou důvěru v prostředí betonové džungle. Svět může jít dál, holuby mohou soudit, ale tito dva zůstávají v klidu. Znalci tento stav označují jako úplné odevzdání se gravitaci.